Sledujete Studio Z, dnešním hostem bude slovenský zpěvák Miroš Majda, ahoj. Nazdar, Miro. Čau. Já říkám slovenský, ale tak trošku vlastně už i český, protože ty teďka bydlíš v Praze. Proběh u tebe takový velký přesun, taková, ty jsi říkal, nová hudební éra. Takže tu dneska trošku probereme, protože už přeci jenom ten rok, kdy jsi byl v Superstar, to už je docela dávno, že? No, to už je dávno, už je to vyše 3 rokov, no. A teď teda si rozjel takovou, jako řeknu, svoji novou kariéru, už ne tu tehdy hudebně soutěžní, ale už vysloveně se svojí kapelou, máš svoje CDčko, svoje turné. Jak teďka se teda má Miroš Majda? Ale dobrý, strašne dobré, no. Tak ja som vlastne už býval v Prahe nejaké 2 roky, ale minulý rok som tak troška kade-tade cestoval. Mal som také bačkory, ktoré ma viedli proste do Ameriky. Potom sme boli v bývalom sovietskom zväze na Eurovízii a tak proste bol to taký strašne rozmanitý rok, plný všetkých možných zážitkov, skúseností a tak. No a teraz som sa vrátil vlastne to predchádzajúce leto. Pustil som sa do novej dosky a teraz vlastne všetko sa točí okolo toho vydania a tour. Tak jistý je, že nás vlastně dneska čeká velmi pozitivní Studio Z, protože ty jsi takový úplně pozitivní guru normálně, těch všech pozitivců ty jsi král, hele. To mě hrozně baví, jo, ale nic, zpátky na Slovensko, jenom tak jako krátce, protože mě překvapuje, když si někde uděláš kariéru, víš, hudební na Slovensku, že potom si řekneš, dobrý, beru baťoch a jedu do Čech. Jako proč si se rozhodl vlastně vyjet z toho Slovenska do Čech? No ono to bolo akoby spontánne, že ma tu tak nejak tá rieka viedla, pretože... Jo, foukal vítr, tak si jel. Foukal vítr, no ale presne tak. Hele, ja som to bral tak, že vlastne som rokový spevák a tie Čechy sú a asi vždy budú akoby viac rokovejšie troška. Extra na západě Čech, jo, pozor na to